pamětné sčítání do tisíce s přechodem desítek a stovek. Nejdříve si připomeneme, co to je počítání s přechodem. Tak 8 plus 5, tak někdo si může pamatovat, že 8 plus 5 je 13. Ale někdo si to pamatovat nemusí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 plus 5. 1, 2, 3, 4, 5. A bude si pomáhat přechodem přes desítku. Takže já si tady odpočítám 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A vidím, že druhý sčítanec jsem je rozdělil na 2 a 3. Takže já můžu počítat 8 plus 5 s přechodem 8 plus 2 plus 3. 8 plus 2 je 10 plus 3 je 13. Tomu říkáme přechod. No a použijeme ho i v příkladech s vyššími čísly. Takže 8 desítek plus 5 Desítek, tak někomu zrovna na základě toho příkladu dojde, že je to 13 desítek, ale někdo si to může rozložit ne přes desítku, ale tentokrát přes stovku. Takže osmdesát a 50 rozložíme na 20 do stovky a 30 přes stovku. Takže je to taky 130. Zkusíme to použít ještě víc. 8 stovek plus 5 stovek. Takže opět na základě tohohle příkladu můžu říct, že je to 13 stovek. No my jsme říkali, že to bude do tisíce, no tak jsme to trošku přešvihli s těmi čísly, no ale vidíte, že to funguje i dále. Takže si ukážeme i rozklad 800 plus 200 plus 300. 500 jsme rozdělili do tisícovky a po tisícovce rovná se 1300. Takže tohle je ten rozklad no a jdeme ho používat. Vezmeme si jiný příklad jednoduchý 9 plus 2, rovná se 9 plus 1 do desítky 1 přes, přes desítku. 11. Někdo si to pamatuje. Není to žádný těžký příklad. 9 plus 2 je prostě 11. Tak to použijeme. Do stovky 89 plus 2. Takže s rozkladem 89 plus 1, ne už do první desítky, ale doplňuji do deváté desítky, rovná se 90 plus 1, rovná se 91. Půjdeme do větších čísel 309 plus 2. Doplňujeme přes další desítku, takže to je 309 plus 1 plus 1 rovná se 311. Teď tyto dva příklady nakombinujeme a vytvoříme příklad 389 plus 2, stále stejný princip. 389 plus 1 plus 1 rovná se 390, 391. Tady jsme přecházeli desítky, ale teď si ještě ukážeme příklad. 399 plus 2, kdy budeme přecházet stovku. Takže 399 a 1. Další desítka nám vytvoří další celou stovku, je 400. A ještě tu jednu za, je 400. Jedna. Nyní jsme si procvičili přecházení přes desítky. Použili jsme tyto příklady. Tak teďka zkusíme používat tyto příklady. 270 plus 60. Takže tady budeme muset rozkládat desítky, 30 do celé stovky a 30 mi zůstane přes. Takže to napíš 300, 270, pardon, plus 30 plus 30, 270 plus 30 je 300, a 30 je 330. Přidáme tam nějakou tu jednotku. 272 plus 60, takže to bude obdobné, jenom tady nám přibyla jednotka plus 30 plus 30 rovná se. Takže tady to máme 302 plus 30, 332. Tak, teďka si vezmeme ještě jednotky, přidáme u druhého sčítance, takže třeba 69. Takže pozor, tady už to rozdělíme ještě trochu jinak. 270, tady to rozdělíme na těch 60 a 9, Těch 60 znova rozdělím do 10, do stovky a přes stovku. A ještě tady máme těch 9. Takže tohle je 300, tohle je 330 a tohle je 339. Tak. Ještě další příklad nakombinujeme tyhle ty dohromady, takže 272 plus 69. Takže tady musím rozdělit na 60 plus 9 rovná se, takže 272 plus 60 plus 9. Takže tady jsme to rozdělovali 30 do stovky a 30 přes stovku, takže je to 332 plus 9. A tady budu přecházet další desítku, čili tady mám dvojku, čili devítku musím rozdělit na 8 do desítky a jednu přes desítku. Takže se to rovná 341. A ještě závěrečný poslední příklad, na kterém si to všechno zopakujeme. 658 plus 44 rozdělím na desítky a jednotky, takže 658 plus. 40 plus 4, 658 plus 40 je 698. Tam jsme nic nepřecházeli, ale pozor, tady 698 plus 4. Nebudeme vlastně přecházet jenom desítku, ale i stovku a tady to rozdělíme. Dvě do stovky a dvě přes stovku, takže je to 702. Tyto příklady jsou náročnější, ale já si myslím, že pokud jste pochopili základní přecházení přes desítku a přes stovku, tak se vám bude dařit.